Bereš? Ty ho bereš? Já beru sárí. Já budu brát druhou. A my budeme přes sády. Tak který se vám líbí, který si zbalíme do baky. Čím? No, dobrý. Nechce. Dobře, no tak já. Já. For you. This saree is for you. To zadarmo takhle. You like saree? No. Drží. Měšia. No, to jsou ty prostěradla z těch hotelů, proto vypadají tak, jak vypadají. Ale Táňo, to jsou... On se cuká hrozně. Který? Tadyhle ten s tím turbanem. Máš ho? Nemá. To je to možný. Ten chlap normálně, jak tam má zamotaný ten chlap. Nechci tě, běž do piči. Take this and rice. Teď ho po tobě hodí, ty jo, jak se vlastně dělal, jako. Uncle. It's a cow shit. Takhle plín máme, Guy, 1 minute. 1 minute. Here.